Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Eva Burešová a Marek Lambora. Pokud byste to náhodou nevěděli, Eva Burešová a Marek Lambora jsou hlavní představitelé vele úspěšného seriálu televizní stanice Prima. Slunečná. Slunečná. Ano, tady máte dárkový koš. Děkuju moc, kámo, to vypadá jako alkohol. Je tam alkohol. Jsou tam sýry kozí, nějaká sušená směs, ovoce, jádra a tak. Je to ze Slunečné. To ze Slunečné, ze statku. Ze statku, přímo tak. No ale já jsem si právě říkal, co... Děkuju moc krát. Co mám vlastně přinést. A říkal jsem si, že jste musel ochutnat už tolik koláčů a závinů a všeho. A viděl jste všechny představení od kolegů pozvaných, ale být vyznamenán dětmi trpícími ichtyózou si jen tak někomu nepoštěstí, takže... To se mi nepoštěstí. To vám děkuju moc krát. Mi rád, mi a vědí o tom ty děti? Vědí o tom, no. Děkuju moc krát. Prosím vás, byste taky absolvovali tu karanténu. Pro mladší lidi to musí být trošku těžší, si myslím. Protože přece jenom třeba diskotéky a takovéhle věci, nebo jít si zatančit je problém. Není to jako my starší, co si tančíme s manželkama sami doma už, ale když chcete někam jít nebo s přáteli, tak to muselo být trošku těžší pro vás, nebo nebylo? Já moc teda na diskotéky nechodím. Ne? A nemám kamarády. Takže... Má jenom mě, takže... Právě. A my jsme spolu jednou vysílali živě, takže mi to stačilo. To stačilo. A kamarády nemáte? Ne. To je docela praktický. Ale do toho diváci hrozně vás jaksi, nebo plédujou za to, abyste byli spolu vy dva přece. Vám to leze nějak na nervy, že jo? Ne, tak to nebylo. No někde jsem to četl, tak se mi lhářích, ale že diváci by chtěli, abyste spolu i v reálném životě jaksi chodili, nebo byli v... takovým vztahu. Tak oni se zamilovali hodně do těch postav Týny Popelkové a Janka Linharta a tak strašně jim fandí, až prostě chtějí, aby to tak bylo i v realitě, ale my jsme v realitě úplně jinými člověky. Jste měl fousy, že jo? Já jsem měl fousy, právě. Jste si rád, že jste to zmínil, protože to byla fuška. Vy jste pro švih trendy úplně. No. Je to tak? Je to tak? Naopak potřeba mít fousy. Tak? No ale... Muselo být těžký. Teď jste začali, vy jste vlastně jeden z prvních seriálů, co se začal natáčet teď po karanténě. No a do toho vy tam hrajete partnerskou dvojici, tak to může být docela těžký, ne? V rámci všech těch hygienických opatření, co tady máme od pana Primuly. No. Když máte mít milostnou scénu třeba, tak to si na sebe zamáváte rukavicema, nebo? To jsme právě chtěli. Je fakt, že když jsme točili poprvé vlastně... trošku milostnější scénu. Co to je trošku milostnější? No, objímací byla. Měla to být jenom pusa. To nebyla jako přímo scéna napsaná na to, aby jsme tam něco spolu dělali, ale byla to taková klasický dialog prostě mezi partnery. Mm-hmm. Ale bylo to zakončený pusou. My jsme byli úplně v šoku v tu chvíli. A potom jsme se tak zastavili naproti sobě a říkali jsme si, já jsem nervózní, já taky, co budeme dělat? Zavolat na ministerstvo zdravotnictví, že jste těsně před pusou a co máte dělat? A jak jste to vyřešili? No tím, že jsme si to takhle řekli vlastně otevřeně, tak přicupital Rejža okamžitě. Co se děje? Tak jsme mu to vysvětlili a vlastně jsme nějakým způsobem došli k tomu, jak se tomu vyhnout, nebo jak to ošulit. Nebyla to taková potřeba v tu chvíli zrovna. No ale měli bychom říct, vy hrajete ve Vinohradském divadle, vy v Karlíně, že jo, muzikálech. Vy jste vyhrál dokonce tam tu soutěž, že jo, na konkurenci. Ano, tam tu. Vy jste tam taky byla velmi úspěšná, takže vy jste takový hrající, zpívající, tančící, všechno dělající. Mladí. Dá se to tak říct. Že jo? Asi jo. Asi, ale děláme, co nás baví. No ne, tak je to krásný a jde vám to výborně a teď to má úspěch. Diváci jsou z toho nadšený, trošku vám lezou do života, ale proti Primulovi jste na tom ještě dobře. Toho pozná víc lidí než vás, protože tam to sledují už úplně všichni, nebo sledovali úplně všichni. Jak jste to trávili vy, tu karanténu? Byli jste doma nebo kde jste byli? No, tak já třeba jsem první dva týdny prospal úplně. Prospal? Do háněčka. No, já jsem si říkal, že čím víc budu spát, tím víc budou růst vousy. No. Tak, nevím, jak vám. No, tak já ne, já byl vzhůru celou dobu. Ne, opravdu, já jsem to prospal a potom jsem to tak střídavě trávil na chatě, uřezání dříví třeba v lese a tak. Aha.
Wow. No a vy? Tak já jsem nic z toho nedělala, já jsem ani nespala, ani neřezala dříví. Já jsem byla u rodičů, my jsme... Vy jste byla u rodičů. My no, jsme těsně jsi... předtím, právě než byla tady ta karanténa, tak jsme skončili na Moravě, jsme byli na víkend a pak jsme tam zůstali celou dobu, což bylo hrozně příjemné, protože tam máme zahradu a všechno možné. Jo, to je trošku jiný příjemný průběh, než když člověk sedí v paneláku a kouká do dvora. Tak to je na úrovni věznice, že jo? Tak, tak. No, ale je to těžký, no, tak ono bohužel, jako to tak je a nedalo se s tím nic dělat. No, ale tak tady vyhrajete partnery, myslím si, že máte s tím nějaký problém, jako v rámci těch partnerských, myslím, milostných se nebo jiných, že někdy vám to nevyhovuje, protože ono je to náročný, spolu dva lidi takhle hodně hrajou partnery, tak někdy si můžou začít líst na nervy, to nemáte? No. Ne, co? Opovaž, dobrý. Počkej. Já by neříkala pravdu, jo. Ne, já s tím nemám problém, my si to, jako, ne, že užíváme, ale snažíme se zabavit, hrajeme různý. Ne, ale víte jako... co, oni tam vzniknou úplně stejný problém jako v reálném vztahu. Tak to zatím ne. Jako ponorka jsme... nebo tak? Ne, ponorka, furt nemlaskej před záběrem, je tam takový tohleto. Ne, naše nejčastější víte, máš vejku? Mám vejku, dobrý, tak jdeme. Jo, máme jo. Tak po ateliéru poschovávaný v šupících vejky. Jo. No. Asi ponorka žádná zatím není. No tak ono zase tak dlouho to není, ona ponorka. Právě. Uvidíme, jak dlouho to vlastně bude, jestli nějaká přijde, no. No a vy jednak jste jako považovaný za hezouna, to víte, jo? No to já nevím, nebo tak... Já teda to nechápu, ale četl jsem to někde. No, vidíte. To, já jsem si říkal, ten vkus taky, to se všechno zhroutilo už teda. No. Tak všem se nám trošku změnil život potom, tak tohle je... Ne, to nevím, to bylo už před karanténou, nebo já nevím. Jo, myslíte? Nebo já nevím, já jsem si tak díval před tím dnešním a všude. A takový starší ženám se líbíte hodně. Vidíte? Ty píšou Lambora s vykřičníkem vždycky. Jo, no. Dokonce. Což je u starší ženy velmi sexuální akcent. Ne, tak to nevnímáte, že pro ženy jste takové? Jako... Tak možná asi jo, protože je fakt, že třeba na sociálních sítích pod třeba fotkou v komentářích je spoustu vlastně... Vykřičníků. Velkým Lambora. A čtete si to večer, si sednete, dáte si kafičko a... A říkám, první vykřičník, druhý, třetí, čtvrtý. Ne. Snažím se to číst. Začátku, když tam tu fotku vlastně dám, tak jsem vlastně na těch sítích online přímo, tak se to snažím číst a potom tam přibývají, tak už to tak prolítávám rychleji, protože někdy to je, opravdu toho je dost. No tak vy máte taky plno nápadníků přece. No... Ne, takhle to není úplně. Já mám spoustu nápadníků, ale 10 až 13 let třeba. Jo, takhle. Ti jsou velmi odvážní. Takzvaně na čekačku. Na čekačku. Tam to je trošku, až koukám často, co jsou schopni napsat. Jo, no já vím, jak on se v tom taky svět změnil. Ale extrémně, to mě fakt, jako, to mě překvapilo nejvíc z toho. No a Slunečná, z toho máte radost, ne? Jaký to má úspěch? Mám velký. No určitě. Jsme asi jako nečekali, my jsme se o tom bavili už, že jsme jako doufali v to, že to bude mít úspěch, že se to bude lidem líbit, ale nečekali jsme, že to bude takhle tak extrémní, že to, udělá to, co no, to, že to udělá. Bude takový boom. No tak vy na to máte velkou zásluhu, protože lidem vyhovuje ta vaše dvojice zrovna. No je fakt, že když se zamyslíme nad tím, jak... jakoby věková kategorie herců v seriálech mají vlastně hlavní linii, tak je to většinou starší a my jsme vlastně první, nebo jedni z prvních, kdo po dlouhé době, kdo jsou hlavní hrdinové, vlastně, takhle ano, jako jsou mladší. Já jsem právě čekal u té karantény, že herci nad 60 nebudou smět hrát už. A nebo jenom od 10 do 10. A nebo jenom ráno od 8 do 10. A můžou si hrát sami pro sebe. Eva Burešová, Marek Lambora.